je tady, bacha, uhni. Čidi do píči. No ale teď se mi tam jako, dobrý, já jsem zrohl. Já nevím, kde escape byla, jeba. Robin, tam se to asi neměl úplně, si myslím. No vole, já si jistě tam bugli, chápeš? Ne, čum na ně. Dobrý blázana, on má kámo Petršku zmrdanou. Co to je, ty vole? Keycarda tady potřebuji. Koho nahání tady? Nevím. Jo, Drej. mě dal damage, kámo. To je crazy? Hele. Já jsem se dost... Jo, mě. Proč to řekl ty? Že ty jsi ledové a já vím, kde je pizzerka. Fakt jo, to jsem řekl já. Jo. Co to mám v ruce, kámo? Co to mám v ruce? To je jídlo. Hej, když... What the fuck? Kam jdem? Já jsem někam vlezl. Jo, hello. Welcome to... No, takže obejde, find the food. Hey, can I get some slice of... Cože? Jo, já už tam sedím ready. Úplně ready, ne? Ajaj. Dobrá pizzerka nás plyne. Jo no. Nás bude teď, vole, třískat tu kabelem, vole. Pusně na něj, zbiju, ne? Tak, teď jsme v nějakém vězení, no, crazy. Jo, break, Ečko. Dám. Proč to tady bliká do píči? Jo, já ti musím otevřít. Já ho zapít. Jo, hele, tady, ne, tady nic není, nebo já? Na dvejce, máš tu jedničku, nemáš, to je, vole, ti vyskočí klíčové naplacené. Jo. To by ale vypadá to taky dobře tohle, jak je to... Ty píče. Co? Jumpscare hlavou. Fakt? Jo. Tě jako zabil nebo chytil? No, skočil mi do ksicht. Pojď sem, Robin. Kde seš? Čau. Ono to už po mně jde. Už po tebe jde, jo. Jo. Co děláš? Nevidíš nějakého pavouka? Třeba pickaxe tady. Chcete nějakou kartu? Hele, našel jsem nějaký... Potřebujeme sekiru, hele. Počkej. A to našel. Hele, můžeme rozsvítit. Nebo co to já nevím. Jo, cut wires. You need wire cutters. Kdo to jako není, vole? Ty vole, to je taky velký barák, jak kreten. No. No, pro tohle. Hele, to jsou nějaký místnosti, kusy. Jak zavřu? Hele, mám wire cutters, kuci, mám předmět. Kde byly ty kabely, jak jsi říkal? Dole. Já tam jdu. Tady. Co je, vole, proč nejde? Já musím vzít do ruky. Kurva, já to dropnu. Ne, už to mám? Jo, aha. Je u nás ty kretén. Hele, tady něco je. Mine. You need pickaxe. Jo. Já jsem našel nahoře něco. Tady potřebujeme Ty pičo, jsem si tě mrkl, ty vole. Myslím, že jsem mu narazil na ksicht, ne, ty vole. Plesky piket, hele, máš to, tak jdem dolů. Zeba. To je velký, ty vole. Já no. Nějaký říkla. Nevěřte. Jo no, hele, pickle, tady potřebujeme lever nějaký, co to je lever? Páka. Jo, páka. Ale musíme dolů, já vím, kde to je. Tam jsou velký prkny. Pojď ještě. Je to prostě. Prozkoumej, jak. No. Kontrola prostaty. Pojďte dolů, hele, tady něco je. Pojď dole. Tu sekeru, ale... To mám všichni. Jo, ale k čemu jsme to používali? K čemu to potřebovali? Tady jsou. Jo, mám to. Nice, dám. Hele, mám tu páku. Nice. Páka, ta byla páka. To bylo, myslím, že někdy o trošku patro navíc, nahoře.
Ale je zajímavý, že já jsem toho Kripla nepotkal ještě ani jednou, já ani nevím, jak vypadá. Ty jsi nepotkal? Hele, tady na zase loket, piči. Takový Jason, no, je nahoře. Jo, on nevypadá jak ten Leatherhead, on má sobě tu... On má masakr, jak s motorovou pilou vypadá. Co je? Jo, už ho vidím. Píčo, se salil jako ty čuráko. On mě hitl, když jsem šel za ním. Hej, našel jsem další věc a to je You Need a Fuse. Co je fuse, Lukáši? Ty víš, na? Pojistky. Jako, já slyším. Jo, tebe nebo mě, vole. Kámo, nevím, jak se jde od toho patroníš. Co? Jak prchal, ne? Jak prchal? Kámo, nevím. Hej, já jsem úplně staklý tady nahoře. Jo, mě... Nebo mě nebo u vás? Kluci, já jsem po celou dobu schovaný u vás, vole. No dobrý, no, zase u nás, vole, nebo co? No, mám to. Máš to? Pick up key. Jo. Exit key, jo, to je konec zase, no. Možná nějaký krátký, ne, to je konec. Protože tady lítám mety. No jakoby jo, no, tady... Drama jsem žil. No, tak už to nebude, tak už to není tak lehký, už to není tak lehký. Vy jsi dole? No, kámo, a rival ses? Nemůžu. Musíte prdele. zvládnout bez země. Jo, tu máma. Leave, dobrý, huf. Call for help, nás bude naháněný do venku, no, takže jsme na to 2, vole. Police. This is the police, what's your emergency? Pleskoš, can I get some help? Aj. Zdravím. Běháme sprinty, pojďme ty. Běhejme ty, jde si. Ty jsi teprve tam? Tyjo, tady nemůžu asi. Jo, tady, Čemu teď nás zabije, ne? Zadu. Tady to by mělo být na jiný styl, vlastně, než tam to je. Time, 1547. Dr. Vincent and Richard Adams with patient John Wyatt. It says here you've been experiencing some pretty vivid dreams, is that right? Yes. I understand it's been causing you quite a bit of unease and discomfort, and apparently you've lashed out at some of the other inmates. Is that true? John, I want you to know we're only trying to help. How has life been in the prison? I haven't been getting much sleep. I'm sorry that's the case, John. If you would describe some of the dreams you've been having, it would really assist us in helping you. I was at the end of a road. I couldn't tell what time it was, or where I was. Everything was so dark. I looked down, and in my hands was an axe, and I was covered in blood. There was a man kneeling in front of me. His eyes were looking up at me. Oscarový výkony, ty vole. He was seeing through me. Cože? On his face was a look of sheer horror. He was holding his intestines in his hands. I didn't recognize who it was until now. It was you. Ty píčo. Týpek vyšel z Černobylu, he. And I quick use this flashlight.
Jo, right click jako na levej. Okay. Objektiv, turn the power on. Kamo, proč mají crouch na shiftu do píči? Já nevím, taky koukám. Tak co děláš, hej? Jsi postižnil, ne? Dobrý, nechám tě být. Dobrý, drž hubu. Čím běháte? Ničem. Tady jsou. Ale jak se tam dostanu? Jo, tu, jak se tam dostanu? Tak to je dobrá otázka. Aha, lol. Crazy. To se ani nevšimne. Tak no. Probugoval. The logs been jammed. No. A já jako, co tady mám jako dělat, vole? Já klíč od toho. Doufám, že to je od toho. Je za tebou. Ne, není. On chytil pasky. Ne, nebo koho. No a mě podle mě uvěznil, kámo. No, vole, co teď jako do píči, ale. Jo, už jsem tady, WTF. A já, se doleva. vidím. Tak to je crazy. To je crazy, hodně crazy. Pull 3 levers to activate the exit door. Levers, co to je lever zase? Do pojistky, ne? Páčka. Jo, pánvička. Ne, to je, jo, páčka. No, Na to ani neklikejte. no já jsem to už klikl, no. Syringe. Vy jste zmizli už. Ale crazy jsou guy. Je u nás. Je u nás. No, Jo, mě sežral hlavu. vidím, no. Jde po nás. No, jaké rychlý, ale WTF. Kámo, může být tak rychlej, vole. Nechápu. Dobrý den. Stejte na to. Je to na to věc. Počkáme, hej, bez hlavou, ne? Flasky. Teď si moje s hlavou. Yep. I like good news, tak udělám. Wait, no. Šíko, ke mu dolů. Plasky. Plasky pravíš, nebo ne? Tak hraj plasky, my ti nejdělali, mám hlavu. No, a plasky dává na výkon. Fakt, ty crazy. Devil, happy, čo ne, než to ne? No, prdon. Na ně. Jo, půl 3, no dobrý, já to vím, ale tak choď. Kolik jsi našel páček za tu dobu? Já nemůžu chodit, kámo. Já nemůžu chodit, kámo. Já nemůžu chodit. Nevím, do piči. Kolik jsi našel páček mezi tím, co jsme kejvali? Jedno. Jo, Jedno? tak to je nic, tak něco. Říkám ani jednu. Tak to si Vypíchám to. Je u nás. No nic, Jde já nahání. jsem zemřel. To je těžký. A oni vančetu a já mu nemůžu utéct, ale co mám dělat? No, teď jo, vole, on je úplně rychle zmrt. Jdu za plasky, když tak ho chytne on. Plasky tady nevlácne. Hele, nějaký prášky. A Já jsem to, i balgeny. našel jsem do páku, jo, by the way. Našel jsi do páku. Jo, já jsem jí zmáčknul, no, takže ještě dva. To si dám na tu hlavu, co můj utrh, no, ten je balgen. No, nás. No, dobrý píš. Já jsem na to vyjedu. Má chytil. No, vole, co nemám jako dělat, vole. Sám byste mě tady nechali prostě v tom. Máš ty kleště? Jaký kleště? Nemám kleště. No, to je Počkej, píči. ještě tady je další, tady je páka zmáčknutá, takže nám chybí jedna jenom. No jedna, já jsem ji dozmáčknul. Počkej. Ale potřebuji ty kleště. Dobre, tady bez tak. Do prdě musíš jít buzem bez tak, já jebu.
Do ucha. Fakt. Krčte se. Fakt je to příjemnější. Tady je ten cápek. Je u mě. Tam příšera je u mě. A potřebuji ty kleště, kurva. A co? Jde u tebe. Jo, to se mě sejmul. Tak já jsem se teďka respal naposledy, když umřu, tak jsem dohrál zase. Kam hádeš asi nějaký dopis. Díky on ještě nějaký dopis. Dopis. Já se furt chodím do stejné místnosti do píči. Co Lukáši? Kde jsou ty kleště? Mám je. Potřebuji. Máš je? No vole, je u vás. To chytám mě nebo vás. Dobrý, jdi do píči, dobrý jo. To odlákal. Já. Ale to jsou kleště nějaký, to jsou kleště nějaký. To je, On mě zabil přes deň, vole. to je crazy. No a co teď mám dělat jako? Kolikrát se chcípli? Mám pocit, Dože. že kámo. A ty? Já už žádný nemám, vole, mě zabil přes deň, jako. Ty píče. Tam je normálně, vole. Byl tady bacha, tady byl vole. A ty Tak ty kleště? kleště. No já mám. Já se radši vemu. Já je mám. Kámo, proč to pokaždý tam, vole, vždycky chcípnu. No tady byl close. Jo, je u nás. A dobrý, jde do píči, Ne, jde za náma, no já jsem mrtvý. Já nechám, pojď mám úkaz jako. No, vole. To je píči, mám dva životy, no. Jak jsi mu zdrhl? Sám nevím. Dobrý, No, furt to něco... Něco, John, if you can hear me, your brain is now fully merged with the No, device. dobrý, já to Your píkám, vole. dreams and your concept of reality have become that's so all, yeah, deeply thank you. intertwined that you can no longer differentiate the real from the imaginary. John, thank you for your cooperation. Nevíš, kam ten Robin utekl? Co? Taky ti bliká prsovka? No ale to v prdel, kuce. Teď jsme to hráli. Slava. Tak jo. To je všechno. Tak to bylo taky hovno pěkný. No.